takový ateliér velký. Tam by se docela šiknul, tam by se dobře dělaly sochy. No já myslím tady ten plácek, celý tenhle z toho předprůmyslným plácek. No v Lapidáriu, tam bychom jako mohli dělat sochy, tady bychom mohli dělat divoká umění, svařované stromy a tak. No tady bychom to pak vzadu mohli vystavovat všechno. Mhm. Myslím, že jo. Takže takhle to máme dobře rozdělené. Správně. Ano, zde se nachází Lapidárium, průmyslový palác a oddělení spolků československých. To je jako nejlepší, si myslím. No, pokud máte nějaký spolek, tak si ho tady můžete klidně odložit. Ale musí být jenom československý. No, jinak to neplatí. Jinak je tam docela hezký nebe. Je tam krásný nebe, ty jo. To je málo kdy, tak na objednávku. Dneska je krásný podvečer.